Ahoj mládeži, opět vás srdečně zdravím. Mluvíme o daru nového života, o tom, jak v něm žít a jak v něm dosáhnout plnosti toho, co Pán Bůh pro nás připravil, abychom mohli říct, až se objevíme jednou před Boží tváří, ano, já jsem žil svůj život strašně rád, protože to byl život, který byl naplněný dobrými věcmi, který měl smysl, který měl jasný směr a cíl a ve kterém měl své místo Bůh, který mě vedl, který mě prostě provázel po celý čas. A nikdy bych to nevyměnil, nikdy bych nežil jinak. Mluvíme o novém životě jako o vesmíru, nebo o různých světech. Každý si vytváří ten svůj a dohromady vlastně vytváříme takovou soustavu, sluneční soustavu, jejímž středem je Hospodin a nějakým způsobem obíháme okolo, zároveň ovlivňujeme i jeden druhého. A bylo velice zajímavé, že právě v dějinách vědy, astronomie, takže postupně lidé objevovali zákonitosti. Že Pán Bůh do toho pohybu těch hvězdných těles nebo nebeských těles dal své zákony, že tam platí prostě nějaký řád. A jiné vyjádření pro řád je vlastně zákon. Třeba Johannes Kepler objevoval různé zákony toho, jak se ty hvězdy, ty planety, nebeská tělesa, jak se pohybují na té nebeské klembě nebo vůbec ve vesmíru. Bylo to velice napínavé a zajímavé objevování a člověk to objevoval postupně a postupně vlastně mohl chápat, proč se jednotlivá tělesa pohybují tak a ne zrovna jinak. Takže v tom celém vesmíru panuje určitý řád. A Pán Bůh nám dal řád i do našich životů, těch našich světů, jako něco, co nám má pomáhat. Existuje takové přísloví, ty dodržuj řád a řád drží tebe. Nebo ty držíš řád a řád drží tebe. A je to opravdu tak, že Pán Bůh po nás chce, abychom měli v našem životě také řád. Ne řád nade všecko, ale opravdu řád tady má své místo. Je to Boží služebník, je to Boží nástroj, kterým Pán Bůh buduje naše životy. A já se přiznávám, že někdy pro mě bylo obtížné třeba chodit prostě pravidelně do kostela. V době dospívání jsem říkal, proč musím, proč se tak děje. Někdy je to prázdné, někdy mě to třeba neosloví. Ale později jsem pochopil, že je dobré mít řád, že je dobré mít prostě pravidelnost ve svém životě. A že kdybych přestal chodit pravidelně do kostela, takže by Pán Bůh pak měl daleko menší šanci, možnost nějak mě oslovit, že by něco chybilo prostě v mém životě a že tam, kde se vytratí řád, tak mě něco v mém životě přestane držet. Nebo že tam něco praskne, něco povolí a něco se jakoby rozsype. Jo? Že nějaká hradba prostě se sesune, do mě vznikne nějaká trhlina, prasklina, ten řád, kdy ten dům má držet pohromadě najednou, to nějak úplně nefunguje. A tak jsem byl moc vděčný za to, že jsem nepřestal chodit do kostela, že i tento řád jsem dodržoval a pak jsem byl za to velice, velice vděčný. A tak je dobré mít řád ve čtení Bible, řád v modlitbě, kdy prostě se modlím. Neznamená to, že když zase začnu číst z Bible večer, takže to musím dodržet celý život. To se samozřejmě mění podle různých okolností. Pro mě bylo jednodušší někdy se číst Bible večer, pak zase nějaké roky ráno. Je to opravdu velice různé. Ale je dobré prostě v tom mít řád. I Pán Ježíš Kristus, když byl tady na té zemi, tak dodržoval řád třeba modliteb. Jo, že se modlili ráno, v poledne, večer, že chodili na svátky, třeba do Jeruzaléma. Takže dodržoval ten řád, který si Pán Bůh nějak vložil do tohohle stvoření a my lidé jsme nějakým způsobem akceptovali. Takže vás chci moc podpořit v tom, abyste mohli vnímat řád jako pomocníka. Když ty držíš řád, on drží tebe. Tě podrží v těch chvílích, kdy třeba to není dobré. Někdy můžeme prožívat chvíle, třeba když si říkáme, no tak Pán Bůh nás teď neoslovuje, proč bych chodil do kostela, proč bych si četl Bible, nebo něco podobného. Ale pokud zůstaneme v tom řádu, v té pravidelnosti, v té věrnosti, tak najednou pak zjistíme, že i když jsme třeba navenek nic nevnímali, takže Pán Bůh přesto jednal, Pán Bůh přesto působil, mělo to svůj význam a mělo to svůj smysl. A tak vás chci moc pozbudit, abyste dovolili řádu, aby byl vaším pomocníkem, aby vám pomáhal na cestě vaším životem, aby pomáhal strukturovat váš život, váš čas, aby to bylo něco, co přinese opravdu ovoce, které Pán Bůh zamýšlel, když dával řád do našich životů.
Samozřejmě jsou chvíle, kdy přichází nějaká překvapení, nějaké nové věci, s tím se to nějak počítá, to on stvořil, ale to neubírá nic tomu, že opravdu řád je dobrý a když je v našich životech, tak působí jako něco, co nás drží pohromadě, co nám tak jasně pomáhá mít náš život tak jako přehledný, strukturovaný a přináší to dobré věci. A tak vám chci moc popřát, aby i ve vašem životě měl řád své místo a aby to byl pro vás dobrý pomocník. Mějte se dobře. Ahoj.